Dobrý večer, přátelé, dobrý večer, dámy a pánové. Předpokládám, že vůbec netušíte, co se bude dít v následujících minutách, ale já pevně věřím, že vám napoví text jedné slavné české pohádkové písničky. Statistika nudaje má však cenné údaje, neklesejme na mysli, ona nám to vyčíslí. Stále nevíte, anebo si tam myslíte, že se tady budeme zabývat suchou statistikou, no to v žádném případě, nějakými suchými čísly a nezáživnými údaji se rozhodně zabývat nebudeme. My budeme pracovat se statistikou, ovšem uchopíme ji takovou zábavnou formou, budeme se s ní bavit a já myslím, že se rozhodně máte dnes večer na co těšit. Vítám vás u pořadu Nic není nemožné. Zárukou toho, že se budete dobře bavit, jsou i mý dnešní čtyři hosté a těmi jsou Nikol Moravcová. Dobrý večer. Alice Bendová. Dobrý večer. Martin Zounar. A Radek Banga alias Gypsy. Tyto dámy a tito pánové projdou postupně 7 koly, ve kterých budou typovat, odhadovat, ale také prokáží své znalosti naší česko-moravskoslezské kotliny, protože to bude samozřejmě také na základě logického uvažování a nějakých znalostí. Témat bude celá plejáda, budeme se zabývat obezitou, alkoholem, politikou, kulturou, sexem a tak dál a tak dál. Co vy na to, přátelé? Mně se nic z těch témat v podstatě netýká. Nelíbí. Politika se ti zatím netýká, pokud vím. Ne, v žádném případě. Co vy a statistiky, dámy, třeba? Vedete si doma nějakou tabulku, jak často se třeba projedete autem, nebo... Nikol si vede. Menstruační kalendář. Já ne. Nějakou tabulku třeba z váhu, jako jestli... Jste říkali, že tomu říkáte nějak jinak, přecilky? Jahůdkový. To je rostovilý, no. Dobře, takže to je všechno, co si doma vedete za statistiku, jo? No, statistiku asi nějakou jinou, jako... Ne, víš, jako například, kolik si vážila před 5 lety, kolik vážíš teď. Si bohužel pamatuju, takže tabulky. Pánové, co vy? Jak jste na tom? Jsi na tom stát. Tabulkama. Já mám doma strašně moc tabulek, ale problém je, že jsou všechny prázdný právě. Jsou prázdní tabulky. Aha, takže máš přichystáno, ale já nezapisuješ nic. Já třeba jediný, co si jako tak jako počítám, vždycky na konci sezóny, kolik je představení, tak jako to je, kolik jsem odehrál třeba. Nebo těch 2 měsíců, co jsou prázdniny, tak tohle to jinak to nějak nepočítám, člověče. Některé věci třeba jsem už úplně přestal počítat. A co to je, Martine? A co to je? Já teďka to nebudu rozvádět, k tomu tématu se dostaneme určitě. Bylo to poslední? Ano, ano, poslední. To poslední, jo. No k tomu se taky dneska dostaneme, to vám můžu slíbit, nicméně prvním tématem to není. Prvním tématem je něco úplně jiného, pojďme na to. No tohle se týká asi nás všech, co tady sedíme. Ve studiu a u vás obezita, doma, který se taky znáte. Obezita. Není to obezita, ale rozhodně známe situaci, kdy jsme seděli v autobuse nebo jsme se pohybovali někde po náměstí ve městě a teď nás přepadla velká či malá potřeba, spíš malá teda, velká je horší. Velká právě. velká potřeba. Všechno na jedno. Malá velká potřeba. Souhrná potřeba. Jak to řešíte třeba? Já vím, že dámy chodí častěji teda, třeba na malou stranu než pánové. Je to, není pravda, já je to fyziologicky... od určitého věku chodím velmi často na malou. Ale to jo, ale nic tam nezanecháš, takže musíš se vracet. Říká to správně. Jde o to, že velikost nebo objem močového měchýře, to je biologie, tak u žen je trochu menší, takže máte právo chodit častěji, dámy. Nicméně, jak to ale řešíte? Ale většinu nám to nedovolujete, to je ten problém. Jak nedovolujeme? Já jsem se právě třeba kvůli tomu, že mi to ten dotyčný nedovolil, jsem se počurala prostě v autě. Normálně jsi to pustila. Pustila, to nešlo vydržet už. A co to bylo za kreténa? S kým jsi žil? Hroznej. Bylo zvíře. A pořád jezdíš tím autem. Pořád jezdíš tím autem? Jo. My bychom to určitě nebyli, Alice, my bychom tě to dovolili. Nejdete třeba do lesa, nebo jako máte problém s tím si někam zalíst za strom a tam prostě si ulevit? Tak já myslím, že my moc Alici nechodíme úplně do lesa zrovna, ale myslím, že na té malé straně, konkrétně tady v Praze, je to v pohodě si dojít na malou stranu. Tam je nějaká veřejná toaleta nebo nějaká restaurace, zeptáte se, zda můžete a tak. Vlastně ani neptám, když už potřebuji. No, já nemluvím. Kuci, co vy a třeba veřejný záchodky, jste s ním v pohodě? No, jak seš na tom? Mám je rád, jsou v pohodě. Jsou v pohodě, o něj vědět. Je trošku divný, no, to je jasný, ale... Ne, hele, to, já mám bohužel to vlastně, že já když třeba... Mně se teda stalo, a to by určitě taky. No. Byl jsem na veřejným záchodku, že jsem opravdu to už to nešlo. A jak jsem čural, tak přišel nějaký pán a udělal... Nazdar! A zeptal se na mě, co tady děláš? A já, co bych tady dělal? Močím. A on, tak fajn, tak budeme oba dva.
Ale jak se tak jako se mnou seznáme na záchodě, takže super, mám s tím trošku problémy, protože ono se, ono se to tak jako zatahuje. Zatahuje. No, když někdo na tebe mluví, to nejde. Tak se ti to, no to nejde, no fakt, to se ti ta trubice zavře a No, ale by se to vytahovalo, jako to no, no, je to... ne, ale prostě to někteří, hele, v účastnicích zájezdu, že jo, no. Měl problém, prostě malej měl problém, když taky když vedle něj no, někdo stál, prostě já ten problém měl taky, mně se to stalo, prosím tě, tak na veřejných záchodcích by bylo asi 10 a vedle mě stál chlap, ten neudělal čau, co tady děláš, ale ten mě velice jako pozoroval furt, to je strašný. No a já jsem vyšel ven a ten chlap stál 10 metrů ode mě a furt na mě takhle koukal. A naštěstí přišla za pár vteřin z dámských záchodků matka, ochranitelka, máma udělala, co na něj čumíte? A dědek zmizel, člověče. To byl nějaký úchyl. No byl takový divný. A od té doby jsem 2 roky taky měl zátah. No, počkej, no a kde jsi to se vyčural? To bylo na náměstí Míru, veřejní záchodky, v metru. Na náměstí Míru zrovna, jako, že tam je mušle, je fajn, ale ty lidi většinou právě jako chčijou mimo tu mušli, že jo? Jo, to je horší, že takže chodíte málo. Ale stačím pískat, vždycky jsme se jo, promiň, domluvili, promiň. Že když tam ano, tak ještě jednou. Takže ty lidi mimo tu mušli, to je horší, že jo? Většinou vlastně. Ale moc nepískej, jinak se tady všichni po... Protože to se dělá na koně, víš o tom? Aby se to... Jo. No, oni a pak se líp vyčurají. Maminka mě občas pouštěla vodu. Jo, no taky, potůček, víte, takže, no, to šlo hned. Mě dala facku máma a stačilo. Ale poslední otázka, už vy nemáte na dámských toaletách veřejných nebo v restauracích, nemáte jako ještě, co máme my, třeba pisoár, něco na ten způsob, musíte sednout, proto jsou tam vždycky takový fronty, že jo? No my nikdy nesedáme, proto dámský záchodky smrdějí víc než ty pánský, že jo? A že to nevymysleli ještě, jako že by to bylo takový... No už to prej nějak vymysleli, jako... ale já si to nedovedu úplně představit. Restauraci se házejí do pisoáru třeba čerstvý ovoce. Led a čerstvé ovoce. Ano, to znám. No. Což vypadá strašně, jako, ale je to svým způsobem potom, když to... Když si to představíš, že no, to že pak sníš, to... jako... Ano, ty si nám to sníš. Tak, přátelé, pojďme teď na první otázku. A první otázka dnešního dílu Nic není nemožné zní. Pozor! Kolik procent lidí si myslí, že veřejné toalety jsou nejšpinavějším místem na světě a má z nich strach, fobie a prostě tam nevleze? Kolik procent lidí si to myslí? A je to půl ženy a půl muži? Ne, to jsou všichni dohromady, jsou to Češi, ano? Češi. Jaký mají vztah Češi k veřejným záchodkům? Kolik procent je prostě nesnáší a má z nich strach? Tak přemýšlíte v klidu a my se teď podíváme na to, co si myslí naši milí spoluobčané. Kolik procent lidí si myslí, že veřejné toalety jsou nejšpinavějším místem vůbec a má z nich strach? Myslím si, že asi tak 80% lidí si myslí, že jsou u nás špinavé toalety. Možná 75%. To nemám tušení, ale mám dojem, že asi 100%. No jo, 100%. 100%, že by kdybychom byli v Německu, tak tam si myslím, že by to číslo bylo, dejme tomu, 20. Nebo 10%. Já se chci ještě zeptat na to, jestli myslíte, že skutečně to je nejšpinavější místo na světě třeba z hlediska bakterií. No a počítáš tam i ty tojky? No do těch veřejných, jasně. Protože to je teda... Řekni ten tvůj kamarád, co se mu stalo. Ježi, no teďka no, na festivalu zrovna, já myslím, že už to o tom slyšel, ale ono se to s ním převrhlo. A musím říct, že to s ním smrdí dodnes. Jako ta historka. No, tak on na tom festivalu, že jo, tak tam se hodně popí, takže on jako tam prostě převrhl. Já chytil vekla, donk. A ještě se jednou kopu potočí. To musí je příšený, to je strašný. No. Postane se, no. Ještě pár nápověd pro vás, abyste se lépe rozhodovali, tak třeba jenom vám řeknu, že na pracovním stole, třeba jako je tato katedra moje, tak je prý 400krát víc bakterií, než na záchodovém prkénku. Jo. Kápete to? Ne, jo. A nebo samozřejmě hodně je zamořený bakteriím, jakým MHD. Ono to, jaká prdel na to sedne, ale... Já vím, nějaká čistůčka, ale... Tak, já vím, z toho můžeš svačit. Ale... Jak říkal Miloš Jakeš, konsensus vzniknul, konsensus? Konsensus. Konsensus tedy, správně. Takže trváte na svých 37? Ano. Takže Nikol z Alicí 37% si myslí, to je jejich typ, no a pánové... 85. Jo. 85. Jo, 85. Tak, vy si skutečně myslíte, že 85% si myslí, lidí že Čechů, je opravdu špinavo na záchodech. Si myslí, že veřejný záchodky jsou nejšpinavější jo. Na světě? Že nenapadne třeba, já nevím co. Ne, ty lidi to první je to nabit, že vy se ptáte takhle. Že jakože veřejný záchodky, tak lidi si to představí a to je to první, co je napadne, že jo.
Jo. Takže určitě. Asi jo, že vlastně tou otázkou oni se úplně nechají. Kdybyste jim dali 10 minut? Tak by to bylo na hlavu. Co? Já vám to řeknu. Takže, veřejné záchodky jsou to nejšpinavější místo na světě pro 70% lidí. Jo, je to tam. Ano, je evidentní, že... Je evidentní, že kluci chodí častěji na záchod a navíc ta jich dedukce, že co si lidé myslí a ne jak to je, tak velice, velice chytrá, velice důvtipná. Dámy, je mi to líto, ale v prvním kole vítězí pánové, takže Martin Radek, 1-0 pro kluky. Zelená je tráva, fotbal to je hra a ten míč kulatý věc je záludna. Fotbal mám rád, umím přihrávat, hlavičkovat, běhat, prostě střílet, všechno i chytat. Já vím, že jo. V našem pořadu se sebevědomí meze nekladou. Co vy a fotbal, děvčata? Občas se trefím špičkou takhle. Jakože si kopneš? Nebo... Kopnu si, no. A koukáte na televizi na fotbal? Třeba ne, to je hrozná nuda. Hrozná nuda? No, to hokej možná. Bych umřela, ani to ne. A to je hrozně jako přebíhání dlouhé. No a já nevím, kdo je kdo, kam má střílet. A jsou tam třetiny, nebo jak to tam je v tom? Ve fotbale, no, tam jsou snad čtvrtiny. To je 90 čtvrtiny. To je hotový, to je hotový. Já myslím, že třeba koukáte aspoň jako na fotbalisty, protože to jsou občas... No, jsou malý a hubený. Malý a spocený. Tak to je pohled, děvčat, na kluci, vy co? Fotbal. Hrajete, hráli jste, budete hrát? Hele, já v rámci toho, že jsem úplně paťavej na nohy, tak já vůbec míčový hry, jako co to vůbec nedávám. Jseš paťavej na nohy? No tak jako švantlavej, já to ale prostě... Švantlavej. Mě ty nohy nějak nes, vůbec se nedokážou trefit do ničeho. No takhle. Ale baví mě třeba volejbal, to je taky míčová hra, tak to mě baví. A pak je taky míčová hra golf, tak to mě taky baví. Radku, ty hraješ? Hele, já když jsem byl malej... Tak já jsem byl hrozně levej a mě dávali kvůli tomu do branky a říkali mi tyčka. A nikdo se mnou nechtěl jako nebo proti mě hrát, protože já jsem se svou dobrá, nebo jsem prostě hrozně droboučkej, maličkej, jak prostě Kenny ze South Parku. Koukal jsem, čekal jsem na ten míč, že mě přijde zabít jako. No ale on vždycky jenom koupil a dal tyčku. Bylo to prostě neuvěřitelný, ale prostě ze zápasu, já nevím, z 50 střel prostě 45 tyček. A proto mi říkali tyčka a pak už se mnou nikdo nechtěl hrát, takže bohužel fotbal. Jsi to vytlačil očima možná ten míč, nevím, ne? Nějaká síla vůle nebo. Dobře, teď se vrátíme k letošnímu mistrovství Evropy, které proběhlo v Polsku a na Ukrajině. Tam se zabývá tím, kolik takový fotbalista může za zápas naběhat po hřišti metrů celkem. Ano. Metru nebo kilometr? Metru. Budeme se zabývat metry konkrétně. A kolik má to hřiště? Kolik má to hřiště? Myslím, že kolem 100 metrů. Já vám jenom řeknu, že rekord na letošním mistrovství Evropy vytvořil italský fotbalista Emanuele Giaccherini v zápase s Chorvaty. A otázka bude znít tedy, kolik Emanuele Giaccherini naběhal za tento zápas s Chorvaty celkem metrů? Mně se zdá, že Emanuele Giaccherini neexistuje. Čoče, jo, jo, jo. Je to záležník Juventusu Turín. Giaccherini. Jmenuje se tak, vy můžete v klidu přemýšlet. No číslo, no. Hele, proč on jako naběhal nejvíc? To je jako, že byl tak pitomý a furt za vším běhal. Teď ostatní naběhali teda míň a třeba dali góla, tak jako no, proč tak on? Hele, přemýšlejte si, budeme o tom ještě debatovat. Teď se podíváme na to, co si myslí naši spoluobčané. Kolik metrů naběhal italský fotbalista Giaccherini na zápase na mistrovství Evropy s Chorvaty? 11 kilometrů. No, kolik může naběhat? 5 kilometrů? Takových 20 kilometrů si myslím, že by mohl naběhat. Nikol se ještě chtěla na něco zeptat. Já jsem zapomněla. Na co? Jak to asi změřili? Jo, jak to asi změřili? Jak to změřili? To je velice jednoduchý. Na kopačkách mají takový něco, máš kolo doma? Krokoměry, aha. A takhle ono, jak se točí, tak ono to zaznamenává. A to má každý fotbalista? No, na kopačkách. V kopačce? No, a. No. A pak jako potom sečtou, jo? Takový speciální čipy. Jenom vám řeknu, že kluci to asi vědí, že zápas fotbalový trvá 90 minut. To jsou 3/3. Většinou plus pár minut. Takže jestli si pamatujete vzoreček z fyziky, S rovná se V krát T, rychlost krát čas. Kolik může takový fotbalista, který se vůbec nezastaví hodinu a půl, uběhat? A nebyl jestli třeba na střídačce, takhle... jo? Ne, právě na střídačce nebyl problém. Máte nějaký rekordy třeba na stovku ve sprintu nebo vytrvalostní běh? Já si vůbec nepamatuju. Já mám strašný rekord. Jaký? 100 metrů za 2,5 hodiny. To je krásný, to je opravdu maximální. Myslím, že za 2,5 hodky. 100 metrů za 2,5 hodky. Hele, vy si pamatujete nějaký svoje třeba časy z tělocviku, když jste běhali na atletickém stadionu? Já měla rekord.
Rekord? Ne, rekord. A kolik to bylo? 9,2 na 60. Aha, já jsem na 60, já už jsem se lehl, že na 100. 9,2 na 60 je pěkný. To je dobrý. Ve 14. To je krásný. To je dobrý. Alice, ty si pamatuješ? Já jsem to, jako, já jsem chtěla říct, že to pamatuju, chtěla jsem si jako něco vymyslet. Já možná kecám. Pak jsem já právě vykecala, nevím. Ale no. Měřilo mi to, nevím. Děvčata, prosím, teď mě zajímá váš definitivní verdikt. Jaký je váš tip? V metrech, prosím. Kolik naběhla Jacqueline? Oni se ještě motají. S chorvatama. Se tam motají. To jsou... Oni se motají. Třeba 3 kilometry se tak motají, že jo? 3 kilometry se můžou motnout. Ale to se počítá. To motání se do toho běhání taky počítá. Je to moc. Tam moc. Ne, teď. No tak. Ať se neopičíme. 15. Tak 15 000 metrů. 15 000 metrů. Říkají dámy, říkají pánové. My jsme se dohodli, že 11,5 tisíce. 11,5 tisíce. Tak já vám to řeknu úplně přesně. Hráč, vytlač názor. Hráč Juventusu Ital Jacqueline Emanuele naběhal za zápas Chorvaty. Kuci dobrý. 12,858 metrů. Malinka Alinka, princeznička, úplně nádherná blondýnka, takhle modrý očička. Nic není nemožné. Nová zábavná talk show. S Petrem Vondráčkem. Před námi další téma, to nám pomůže odhalit fakta o tom, komu víc prospěje rozvod, jestli mužům nebo ženám. Obecně je známo, že 2/3 žádostí o rozvod pochází od žen. Jak to jako je? Tak já myslím, obecně si myslím, no. Že na to můžou chlapi. Jo? No. A publikum se přidalo, podívejte. Jak to je, že jo? Cože? Ano. My jo. No já myslím, že ty ženský podávají hlavně vlastně ten, kvůli tomu rozvodu, aby měli nějaký peníze z toho, z té smlouvy, že jo, jako měli před manželskou. Tak taky, to když na tom záleží. Smlouva, tak je to dobrý asi. No. Uh-huh. A teď se tam kluků. Vytlač se. Já si myslím, že když žena už se rozhodne, tak už to potom jde prostě, víš co. Chlap přeci jenom tak jako asi nechce moc měnit ty věci a začínat znovu a, a takže on se taky, ale když ta ženská už pak řekne, já nevím, jak to máte, vydáme, ale možná, prásně když to už ty ženské vezme, hele dost, já už to mám, že tak už člověče, pak se to asi těžce dává. To pravda, no. V čem si myslíte, že se nejvíc horší situace ženských, myslím jako existenční, po tom, co se rozvedou, v čem je to nejhorší pro ženu? Záměrně se ptám kluků, jakou mají představu, nebo jako sám říkat nebudu, ale co si myslíte vy? Tak Radku, řekni. Ženská, když se rozvede, tak co jí nejvíc trápí asi? Já jsem šťastně ženatý, tak já nevím. No, tak si představ ty situace, no, tak vidíš to kolem sebe. Každý druhý pár se rozvádí dneska. No, tak... To jo, to je pravda. No. Já jsem ten první, no asi. No, tak já ti gratuluju. Což máš hezký svetřík pruhovaný, že je v pořádku. Co tak ženský může nejvíc po rozvodu chybět? Asi tintily vantily, co? To si nemyslím, jako já sama za sebe zase ne, to já jako by z toho osobního hlediska, když to tak jako, jako pozoruju, nebo když to tak hodnotím, tak ne, tak je to zase obráceně. Mám pocit, že mám trošku víc třeba teď, než dřív, ale jako by, no, jako, já, jo, ale tohle záleží. Na to každý je úplně jiný a každý v tom jste třeba lásky na mě, nebo něco takového normálního. Co jestli mi chybí? Třeba jako třeba co, aha, jsi to úplně zapomněla. Já jsem se chtěl, jestli třeba nechybí, jako, taky takový to, romantika, to, že to rád, láska. Někdo obejme, že jako sam, no, samotnému člověku není dobře, přece ne. Protože mi třeba to chybělo, nebo že to, já budu mluvit obecně, právě protože to třeba některé ženě chybí v tom vztahu, tak to musí ukončit a jít dál. Do jiné náruče. Ženám se zhorší finanční situace po rozvodu ve 46,4% případů, to je skoro půlka. U chlapů to je 16%, takže chlapi se vlastně žijou pořád na stejný úrovni jako předtím. Muži jsou na tom ovšem hůř ve vztahu s dětmi, protože tady na rozvod doplatí 36,4% mužů a pouze 9,6% žen, protože samozřejmě 80% případů, když se dva lidi rozvádějí, tak 85% případů je těch, že dítě jde k matce. Úplně logicky. No. Tak to je v pořádku. Což je v pořádku, si myslím. Přesně. Teď jako je v pořádku, že žena vaří a bere a žehlí. To je pozitivní téma. Dobrý. Myslím, že je nejideálnější, když se to neděje. No, asi tak. Pojďme k otázce. Třetí soutěžní otázka. Pozor. Kolik procent mužů se domnívá, že se po rozvodu zlepšil jejich zdravotní stav? Zdravotní stav, jo. Počkej, kolik procent Kolik procent rozvedených mužů se domnívá,
že se po rozvodu, pochop to, rozvedl jsem se, řekněme, rozvedl jsem se a mám pocit, ty, já jsem zdravý, to se mi to dejchá, víš, a tak dále. Možná to bude souviset s tím pravidelným sexem třeba, ne? Takže přemýšlejte, přemýšlejte a my se podíváme na to, co si na toto téma myslíte vy. Kolik procent mužů se domnívá, že se po rozvodu zlepšil jejich zdravotní stav? Tak po rozvodu se může zlepšit tak 60% mužů. 90% určitě se domnívá, když se rozvedou, že si myslí, že jsou na tom líp. Ano, to, k tomu se přidávám teda. Jo, tak to bude určitě vysoký procento. To si myslím, že bude těch 90% určitě. Tak prosím, dámy, definitivní číslo pro vás. Procento. 63. 63. Vy to máte rozdělené, vždycky řekne, je tam desítkovou a je ta jednotka. Vy začínáme s rozdělili funkci. 63. Dobrý, pánové, co vy? Ale my jsme dali 30, protože jsme zjistili, že bez ženských nám je v podstatě smutno. Chvilku je euforie, no, že Jesus, budeme skotačit jak kůzlátka. A to... Ale... To jde rychle. Pak se vracíme a chceme prostě ten krp, tu náruč a tu jistotu, kterou my i my dáváme, že a tak. A bacha, teď vám řeknu odpověď, budete asi hodně překvapení, všichni. Protože, že jsou po rozvodu zdravější, si myslí pouhých 6% rozvedených mužů. Ale měla jste říkat tu trojku. Já jsem to říkal, že to bude malý. Já jsem to říkal. A opět zvítězili kluci, takže je to 3-0. 3-0 pro kluky. Máme tady další, dnes čtvrté téma a je to téma, které také může být důvodem k rozvodu. Měli jsme tady fotbal a já myslím, že chrápání může také vést k rozvodu. Ale nemyslete si, že to je jen mužská záležitost, u nás chrápou také ženy samozřejmě. Tak jasný, kdo z vás vlastně trpí třeba chrápáním, ať už tím svým vlastním, anebo tím partnerským? Já teda trpím chrápáním svého přítele. Jo, včas, ale už nepomáhá ani mlaskání, takže vždycky zacpávám ty dírky. Jaký dírky? Nosní dírky. Tak to je to ještě hezký. Můj děda mi vždycky radil, když říkal, když budu chrápat, tak mi roztáhni nohy, říkal děda. A ono to ucpe pak tu díru a přestane být průvan a přestane to chrápat. To nic nebudu říkat do detailu. To je takový vesnický. Já to vyzkouším. To je vesnický, no. Roztáhnout nohy, jo? Jo. Alice, co ty a chrápání? Chrápeš? Já nechrápu. Teda já si to myslím, že nechrápu. A zjím, že to nikdo jakoby nezdělal. Hlavně nespím nikdy na zádech. Já spím na boku nebo na břiše. Ale kdo chrápe, teda, tak jsou to moje dvě malé děti. Chrápe. To je teda nářez. A malinká Alinka, princeznička, úplně nádherná blondýnka, takhle modrý očička. Jako strašně. Já si myslím, že to jsou takový ty nosní mandle, ty věci, ty děti tak jako různě mají. Takže ty chrápu, ale jenom někdy. Jako. To je rozkošný protiklad. U nich mi to nevadí. Chrápající princezna. Tak. Chrápající princeznička. Ty by hrášek vůbec by jí nevadil hrášek. No a kluci, co vy chrápete? Když jsem hodně unavený, jako opravdu, že jsem fakt unavený, tak opravdu mě zapadne, takže síma vždycky do mě, ne žádný to rubne do mě. A pak samozřejmě, ale to víme všichni, že když se třeba popíjelo, tak popití, prostě jak se to uvolí všechno. Se krápe, ale Klaudiák malej, tak Klaudiák tam má tohle, to tam má. Yeah. Naši koušek. Takže to je takový maska, ale jo, já občas je to teda pekelný. Nejhorší je takový to, když to nepříjemný, ale dusí. Když se dusí hrát, víš, že to takový to umíráš. Prostě umíráš. Prostě jako zemřeš. Několik vteřin. To je spánkové, ale tomu se říká spánkové apnoe. Ano. A to je prostě, že se opravdu nadechneš. No. A teď ten druhej čeká, tak už konečně, nebo... No, je to to budí, to budí. Já jsem zjistil, že já chrápat nemůžeš chrápu, tak se hned probudím. Ale co mám jako specialitku? Já pískám. Lepší skřípání zubu je nejhorší. Pískám, nevím, nepodělám, se nikdy probudím, že prostě můžeš pískám. To ukázat, prosím tě. Ale jakože, nevím. Něco takovýho. Jako když jdeš nahoru, když natahuješ duch, nevím, tak popiskuješ. Prostě vím jenom, že to píská. Tak nějaký australský zajíc, myslím. Počkej, a dokonce, jako i melodie to dělá. To by mohla nahrávat tvoje manželka. Ona to nahrává, tak vznikají všechny písničky. Všechny písničky, jo. Tak pojďme k otázce a ta zní, kolik procent Češek, tedy českých žen, chrápe? Tak přemýšlejte, my se podíváme na ulici. Kolik procent Češek chrápe? Češek chrápe? Tak, no, nevím, 40%. 80% Češek určitě chrápe. No,
Z mýho osobního pozorování vyplývá, že všecky. Velice zajímavé, všecky osobní, tak to měl teda štěstí chlapec, to měl štěstí na ženský. Já vám jenom chci říct, abyste přemýšleli správným směrem, že se ptáme na ženy, na české ženy, které chrápou do 60 let. Do 60 let. Jo? Protože zvykem samozřejmě chrápání roste, to je takový logický celkem, a už je nad 60 let u nás v republice je to 50%, přátelé. Takže zatím to byly všechny takové dohady, teď mě zajímá definitivní tip, takže holky, kolik si myslíte, že Češek chrápe, kolik procent? 20% Češek do 60 let chrápe. Chlapci? 7,5. 7,5. 7,5 pouze? No, že to nebude takhle. Vy takhle fandíte? No. Já si myslím, že jo, člověče, že... Jako jo. Realita může být jiná, ale... 7,5 nebo spíte tak tvrdě, že... Versus 20. No je fakt, že spíte tvrdě třeba, no. Takže pozor, mám tady správnou odpověď. No. Živý bod? Tak, milí přátelé, milí televizní diváci, u nás v České republice chrápe, opravdu ale tvrdě chrápe, celých 15% žen. No. Máte bodíka, no. Naše téma a obezita. Juhu! A je, no, já jsem to nepochopila. Vy jste vyhráli. Pojď to nesím. Je, děkujem. Jupi. Je vidět, že chrápete. Takže po čtvrtém tématu, po čtvrtém soutěžním kole je stav 3-1 pro pány, takže pánové stále vedete. Jo. Ale děvčata, zaznamenala aspoň jeden bod. Představte si, že 1/3 Britů vůbec neví, kdo byl Shakespeare. Oni nevědí, že psal divadelní dramata, oni si myslí, že byl král. Britové. Britové? No, Britové, a to já je považuji za velice inteligentní národ. I u nás v průzkumech několik a hodně Čechů uvedlo, že třeba král Jaromír Erben psal operety, jo. A nebo že Komenský byl náš král. Takže to IQ je skutečně různé všude, co si o tom myslíte. Jako myslíte, že jsme třeba hloupější národ, než jsou Němci, nebo máte nějaký názor na tohle? Já si myslím, že když jsme chodili my na základku prostě do školy, tak fakt je ten, že byla povinnost prostě se opravdu učit a nějakým způsobem fungovat, tak maturitě prostě ty věci se museli prostě naučit, když lidi psali letáky a tak dále. Ale dneska, když uvažují o tom, že žáci vlastně mění maturity a sežijou se, že jsou moc těžký, mě by zajímalo třeba, jestli ty maturity, co jsme měli my, jestli by teďka ty lidi dali. To by mě taky zajímalo. Já nevím, jak si... Víš co, mám pocit, že jako, když si žák řekne, ne, tohle je moc těžký, já nevím, kde bere na to jako právo vůbec říkat, co je těžký, co ne, když se má povinnost jenom učit zatím v tuto chvíli. Pravdou je, že teď se vlastně to vzdělávání se zakládá na tom, že ten člověk mladý musí být schopen si něco dohledat, ale nemusí to znát z paměti. Takže takzvaný biflování, který zní tak odporně pejorativně, tak mělo něco do sebe, protože člověk si cosi v té hlavě uchoval. Jasně, no. A taky se obecně víc četlo, přátelé. Mimochodem, taková mimo soutěžní teď. Kolik procent myslíte lidí teď u nás čte poezii ještě v dnešní době? Básničky. Poezii? Jestli vůbec někdo? Čiže to si vůbec netroufám. 10? To jsi takový fanda na Čechy? Ty blázne. Já to vůbec nevím. Ne, to jsi přehnal právě. No, tak hlavně Radek je taky takový poet vlastně. No, poeta. Čteš básničky. Svoje. 1%, já vám to řeknu, 1% pouhé. Nicméně, pro srovnání, 90% Čechů čte obrázkové časopisy. Ano, Leporello. To všechno. To všechno. Ano, Majda Bočanová říká takzvané, nám kupuje na zájezd chlapům, tady máte papírové manželky. To je hezký. Ale tam se asi moc nečte, ne? No taky občas se to říká. Jo? Tak, pojďme k otázce. Otázka číslo 5 zní, kolik procent Čechů nemá doma vůbec, ale vůbec žádnou knihu? A počítaj se i vkladní? Knihu. Takže přemýšlejte si o tom a my se teď podíváme, co si na toto téma myslíte vy. Kolik procent Čechů nemá doma žádnou knihu? No, myslím, že teď lidé moc nečtou, takže třeba 50% lidí nemá knihu. Tak řekněme 5%. No, 10%. Podle sebe soudím tebe tak trošku. Kručárna, ano, teda. Podle sebe soudím. Kručárna, no. Kručárna velká, no. Víš, že prodávají už jenom hřbety s titulama? No, fikej, no. To je strašný. Hup, ty vole, strašný. Dobře, čas. Jsi železný, dělej. 79% lidí přečte alespoň jednu knihu za rok. Ani jednu knihu za rok nepřečte jedna pětina. Jedna pětina vůbec nepřečte, takže to je, asi to jsou ty internetové a tyhle ty všecky. A z toho jsou většinou muži. 1/15 naší populace jsou vášnivými čtenáři. Představte si, že za rok přečtou 50 a více knih.
50 knih za rok, to už je, myslím, slušná bilance. Nicméně, teď potřebuju definitivní tip. Takže holky, kolik procent Čechů nemá doma žádnou knihu? 3,3. 3,3 procenta? 1%. A my dáme teda 1%. My dáme 1%. 1%? 1%. Bez desetinky. Nechcete dát třeba 1,2? A Peťo, proč myslíš? Vy máte 1%, holky 3,3 a pozor! Ani jednu knihu v domácnosti nemají 2% obyvatel. Takže vyhráváme! Ale kdyby dal 1,3, tak je to remíza. Kluci mají bod a stav je po tomto kole 4-1. Kluci, hezky. Frajeři, italský vačink, večentrala, mamá. Nová zábavná talk show, nic není nemožné. Ukažte ruce, takhle na kamery pěkně. To znamená, že nemáme chlupatý dlaně. Petrem Vondráčkem. To, že zvyky a pověry mohou vynášet, to vám za chvíli dokážu, ale nejprve se zeptám, věříte na pověry? Na ty kočky, no, akorát tu černou. Černá kočka, přece jsou zrcadlo a tohle. Zrcadlo? Já zrcadlo nemám. Rozbitý zrcadlo taky přináší smůlu. To je štěstí nebo smůla? To je plesíbo. To záleží, jak to se to kdo vyloží. To je plesíbo, přesně. To je plesíbo, já vůbec nemůžem mluvit. Takový já třeba co dělám, že klepu na dřevo, když řeknu, jak ti je, ale docela už je mi dobře a zaklepu. Nebo... No jasně, takový, na zuby. To je taky na zuby. No. Má se nejvíce má na dřevo. Právě, no. Fakt. A existuje taková fontána, do fontány se házejí peníze, to asi znáte všichni. No jasně. Lovíme tam pak. Nikoli je tam loví. Kolik jste hodili nejvíc do fontány? Hodili jste vůbec někdy papírový? Jo, papírový ne. Mince. Jsem blázen. No takový ty drobáky, no. Drobáky. Evra, tak... Takový nejvíc, tak třeba... Euro. Asi euro, no. No, euro, no. V Průnickém parku já jsem hodil třeba 20 korun, 50 korun. Fuck, já, tak no. Já tam jednou... V Čechách nehážete, jenom v zahraničí, jo? Dneska jsem no, tam zahraničí. No, dvou eurovku. Tam nevidíš tolik tu hodnotu, že jo, ty dvou eurovky, takže je dvojka. Právě s Martinem neděláme nic jiného, že jezdíme po Čechách a hozíme do fontán druhý. Hele, a víte, v jakému místu se váže ta legenda, že když hodíte tu minci do té fontány takhle přes rameno, že se na to mí... No, takhle, jako kytice se hází o svatby rozadu, tak stejně tak tu minci takhle přes rameno do té fontány, že se na to místo do roka a do dne vrátíte, nebo že se tam vrátíte. A nebo, to je v zimě. Že si tam najdete lásku, ty to znáš. Jo, že snad byla. A ty víš, jak se jmenuje ta fontána? No, fontana věděla jsem to, už to nevím. Ty jo, jak? Fontána de Trevi. Ano. Fontána de Trevi. Je krásná. Teda. Ano. Není tam ta podmínka, že do roka se musíte vrátit, prostě se tam vrátíte a nebo si najdete pravou lásku. A bude se týkat i následující otázka právě této fontány, ano. Protože otázka zní, kolik si myslíte, že celkem turisti i ty místní do fontány Trevi v Římě naházeli za první pololetí tohoto roku? Tak zní otázka. Kolik si myslíte, že ho tam hodí? To asi hodně, protože to je zajímavé. Přemýšlejte, přemýšlejte a my se podíváme, co si o to myslíte vy. Kolik eur lidé naházli do fontány di Trevi v Římě v prvním pololetí letošního roku? Jo, no, kolik tam mohli tak naházet? Nevím, 2,5 tisíce? Tak 30 000. To nevím, ale myslím, že to může být moc, když jsem tam byl, tak to bylo úplně posetý, takže třeba 1000. Takže přemýšlejte si, jenom tuhle fontánu proslavili dva velice slavné filmy. Sladký život s Marcelem Mastrojánem v hlavní roli. Dolce Vita, přesně tak. A také film Tři mince ve fontáně. No a teď otázka. Myslíte si, že tam ty peníze zůstanou rybám? A nebo že se s těmi penězi něco potom děje? No někde je pak počítá. Někde je počítá. Někdo je evidentně vybírá, aby to mohl spočítat. Je to na opravu té fontány. Co si myslíš, Martine, že to je takhle jako hezký. Fontána živí sama sebe vlastně. No není to úplně tak, člověče. Původně v Římě to bylo nastaveno, že šly ty peníze skutečně na nějakou charitu, ať už to byla oprava fontány, nebo třeba, já nevím kam, oprava jiného objektu historického. A teď je to tak, že v Římě snad, prosím tě, mají krizi, mají tam nějak málo peněz, ty komunální politici to nějak nezvládají, nevím, proč to je, ale nechají si to prostě v té městské pokladně. To je strašný. No, to je nevrzdaný. No a ono to bude pěkná raketa, protože si vím, že vím si to, že tam denně dejme tomu tu fontánu, navštíví takových 3 000 lidí. To možná i víc. To možná i víc. Jako frmol.
A hlavně, kdyby to v té fontáně. A hlavně večer to lidi vybírají, no, svináci, rozumíš? Takže to je další. To nedopočítáš, tam jde frajeři italský, vačink, večer, to mám, mám to. Nese, rozumíš, co máš tam pytli, herec, jo, a tak. A presto, vů, a jeden pryč. No, tak to je pravda. Karabiniéry už to už je vezmě. Já dám vám 30 tisíc. Dobře, zeptám se teď na definitivní tip. Tady děvčat, Nikol a Alice, takže kolik myslíte, že euro? Tak já jsem se trošku jakoby nechala ovlivnit Nikol, no. Že já tomu rozumím. Že ona tomu rozumí. Že se tím zabývá. Zabývá se tím. Touto statistikou. Je to vlastně numizmatička. Numizmatička. Že jo, se o mincích, jo. Tak, no, tak 400 něco. 400. Tak dáme 50. 450. 450 tisíc eur. No, ano? No, no. Děkuji, to říkají holky. Řekneme. Jsme se úplně pobláznili. Ale my chceme to takhle říkat. Jo, přesně. My to asi takhle má. Ale víš co, 30 tisíc euro je... Po to jde, já nevím, no mě se to zdá být strašně moc. Je to Řím. Tohle to absolutně nesmysl, že jo? Známá fotka. Aby ses nedivil. Řekneme si. Abych se toho nebal. Kdyby to bylo 30, tak stejně jsme blíž. Já bych dal 50. Vy dali 450 tisíc. 450 a vy říkáte, kolik? 50 tisíc. To mě za měsíc. 50 tisíc. 50 tisíc. My si troufáme na 50. 50. 450 versus 50. To je veliký rozdíl. Veliký rozdíl. Tak chvilku vás ještě budu napínat, jenom vám řeknu, že v případě, že někdo by si chtěl přilepšit do své osobní kapsičky, do své peněženky, ano, do svého prasátka a vleze do té fontány a chce si něco uloupit, pokuta. Tak zatčení. Normálně jde sedět, jako bacha, to je normálně krádež. Je to krádež. A to, že jsi tam hodil svůj peníz a jdu si vzít ten svůj, že to je tak trénuju, jak se tam cinká, to nikoho nezajímá. Tak ještě než to řeknu, tak vám řeknu, že v roce 2010 se vylovilo 838 tisíc euro. Pak přišla krize na Evropu a za první pololetí, pozor, ale to bylo za celý rok, za první pololetí 2012 lidé naházeli do fontány mince v hodnotě 540 tisíc euro. Takže holky, máte bod a stav po tomto předposledním kole je tedy 4-2. Posledním tématem byl peníz a následujícím tématem nebude tenis, ale bude to penis. V souvislosti s tím, chlapci, ukažte ruce, takhle na kamery pěkně. To znamená, že nemáme chlupatý dlaně. Ano, přesně. Číslo nohy. Cože? Číslo nohy, jak 37. Máš? 45. 45, no tak. Ty, Radku, kolik máš nohu? Tyva, kolik mám? 42. A ještě ukažte profil. Podívejte se na sebe přímo, tak vám fas. Nosy. Jo, dobrý. I ty nosy, no. Byla nosek čarodějnice. Máš prňáček. A teď... podle čeho dlaně? No, podle čeho jako myslíte, že to funguje, tady ta souvislost nějaká? Tohle Michal Suchánek říkal, že se to určitě nepočítá podle velikosti dlaně, protože jsme při porovnání měli takovou malinku. Ale říkal, že je to tady od sice, nevím, co tím. Celý to je dobře letý, jo. A co třeba plešatost u mužů? Ona údajně značí, jakože velkou vášeň, hodně testosteronu. To bych asi neřekla. Tuhle souvislost vy netáme. Protože máme taky hodně vášně. No, máme taky hodně vášně. Já myslím takový celkový vzezření toho muže, třeba Tigers v Walesu, zpěvák Tom Jones, jo? No, o něm se uvádí, že je na tom velmi dobře, co se týče tady těch měr. A to nemá moc vlasů. No má, on je takový celý, jako jeho bělo, no, je to takový zvíře. To, on je tam nekonečný vlastně. A Dalibor Janda prej taky. A ten má obrovský ručičky. Slyšel, neviděl jsem jeho ruce, co ale... Co můžu říct, že kdo je ještě prý tak hodně obdařen, my se občas takhle míjíme v šatně, tak to je třeba Sakvantofy. Jo. To jsem slyšel. To on je trošku opička, ale takže... Takže Sagi prej taky velký huculák. Já si vzpomínám, že když to bylo v roce 80 asi, 7 nebo 8, byla taková restaurace, dneska už dávno není, takže můžu říct si to jméno, restaurace U tří Grácí na Lávce Smetanový. Smetana tam taky nebyl. A tam byly takový krásný dubový stoly a my jsme tam jako studenti chodili a když už bylo po zavíračce, protože sám to dobře ví, že recepční a servírky to bylo prostě, že jo, zavíračka, oni dělali zrcadlo a my jsme s klukama dělali zářezy na stoli. Ale to už je hrozně dávno strašně. Nevím, kam se ten stůl poděl, ale jedno vím jasně, že jsem nevyhrál, no nic. Ale já jsem slyšel v rádiu teď jeden rozhovor na jedné stanici, kdy tři holky, odpoledne nebo dopoledne, jak vždycky to... Jo, to je dobrý. A byl velmi dobrá, velmi dobrý pořad. A tam bylo zase, zda, že nám vyhovuje, když jsou muži jako králíčci, to znamená... A nebo když jsou to dom. Takže
To je to podobné slovo do pranice. Zda teda malý či velký dělobuch, anebo... To se říká, že i s malinka šparkem se dá udělat velký divadlo, ale... Nemyslím. Já si taky nemyslím. Tam nějaká základna musí být. Nějaká základna tam musí být. Oni sexologové tvrdí, že spíš to řeší chlapy než ženský. Půjdeme do Ameriky, přátelé, pár čísílek. Sexologové v Kalifornii se anonymně ptali, jaká je ideální délka penisu, teda když jsme u toho, u těch zprostáren, já to nemám rád, ale taky, a proč ne? Tak pánům vyšla délka, jakože ideální je 17,5, by si přáli, a ženám vyšla 19,7. Takže ženský chtějí ještě jako víc. Něco mezi je dobrý, si myslím. No, něco mezi, takže 18,3. No, pojďme k otázce, dámy pánové. Ta otázka zní velice jednoduše. Jsme v Americe. Kolik procent amerických mužů, a ptali jsme se 62 tisíc, pozor, nebo my jsme se neptali, oni se ptali, bylo zcela spokojeno s velikostí svého penisu? Kolik procent Američanů, chlapů, jsou v pohodě se svým penisem? Takže přemýšlejte a my půjdeme do ulice. Kolik procent amerických mužů bylo zcela spokojeno s velikostí svého penisu? No, z velikosti svýho penisu není spokojený snad jako skoro nikdo, tak třeba 1%. Asi žádnej. Myslím, že tohle je slabá stránka mužů, takže domnívám se tak těch 5% asi. No, to je otázka. 50%. Američani jsou hodně sebevědomý národ. No právě. Ty jsou úplně dole, mají úmrtí v rodině a zeptáš se jich, jak se máte. Oni, jo, fajn, perfektní. No, takže oni s takovým kašpárkem mají pocit, že jsou králové světa. Že? Ale je pravda, že se Američani jsou takový ty multinárodní, že tam těch národností je strašně moc a jsou to často míšenci. A takovej namíchaný třeba... Brazilec. Černoušek s běloužkem. Když máte černoušek a běloužka, tak bych měl křemíka. To je opravdu peklo. Já si myslím, že tam ten průměr bude rozhodně teda vyšší třeba než tady u nás. To sebevědomí. A nebo myslíš, nebo délky? I průměr délky penisu a i toho sebevědomí. Já vám jenom řeknu ještě pár takových zajímavostí. Co národ, to samozřejmě jiný názor na tyhle věci, jiný míry. Já myslím, že v Číně to asi nebude až tak dobrý, jako třeba v Americe nebo někde tamhle dole v Nigérii, v Nigeru. To řekni u nás. Nebo u nás, tady, u nás jsme na tom opravdu až na výjimky, že jo, kuci, tak jsme na tom opravdu hodně bídně. Hele, takže třeba Indky, jak označují tuto část těla? Šíplásky, klenot, věrný služebník, velvyslanec, to je dobrý, kouzelná hůlka. Nemyslej Daniela Hůku samozřejmě. Simsalabim. V Číně, to bylo v Indii, v Číně penisu říkají bílý tygr, banán, generál nebo had. Ne, žlutý tygr. Kaž mi hada. A co u nás? Kaž mi generál. Jaký je nejméně jako penis, no, tak jako pindík třeba? Pindík. U dětí, že jo? Pindjous. Pindjous. Dál? No já bych dál nemůžu říct. Tak jak se dohodněte, holky, vy jste dál dohodlí, tak řekněte číslo, prosím, teď. Jste se tady teď hádali strašně. 70-98. Já jsem 70-30. No, tak jsme dali teda 55. 55 je váš tip, jo? 55% amíků je spokojeno s délkou svého přirození. Kucí, co vy? Jsme řekli 65, se splaší to 2-centimetrový hovado. Dobře, 65. No zkrátka, přátelé, jaká je realita? Nebudeme vám říkat průměrnou délku penisu amerického muže, to tady nemáme, ale můžeme vám říct procento, kolik jich je spokojených. A spokojených je plných 66% amerických mužů. Takže kluci, to jste se jenom po 1%. Takže je to naprosto jasné. Je to naprosto jasné. Jsme kingové. Pánové, vy jste zvítězili. Blahopřeju. Děvčata, byli jste skvělí. Díky taky. Díky moc. Díky. Tak. Díky. Konečný stav je tedy 5-2, pokud se nemýlím. Martin s Radkem nic nevyhrávají. Jenom to, tu možnost se mnou vyfotit. Takže kluci, připravte se, budeme se fotit. S vámi se budu těšit, milí diváci, opět za týden na viděnou našeho pořadu. Nic není nemožné. Mějte se fajn. Ahoj.